Zdravíčko, tady Peklim a vítám vás u prvního dílu z nové série, která by se měla jmenovat Přežití s Rotarycraftem a bude to Minecraft. Bylo ho tu už delší dobu málo, tak jsem se rozhodl, že přidám. A půjde teda o mod Rotarycraft, který je ještě jedním ze dvou modů, které bych si rád vyzkoušel ve verzi 1.7.10, než se posunu dál. Kromě Rotarycraftu je to ještě Minehem. Myslím si, že oba nejsou pro novější verze Minecraftu, takže pokud si je chci zkusit zahrát, budu muset ještě 1.7.10. To, co běží na pozadí, je záznam, tak, který komentují ze záznamu. A je to záznam první hodiny, sestřih, záznam první hodiny mého hraní této série vlastně. Aby jsme přeskočili ty začátky, které jsou pořád stejné, tak si tady jenom sestřihneme rychle a já do toho budu kecat. Takže Přežití s Rotarycraftem. Je to inspirováno zahraničními sériemi v angličtině, kde youtubeři hrají série, které se jmenují Surviving With a například With Buildcraft, With Ender.io, právě With Rotarycraft jsem viděl a tak dále. Principem je, že se hraje normální let's play, v podstatě normální let's play s tím, že tam máte jenom jeden mod. Je to tedy pro mě modistu je to skoro vanila, když tam skoro žádný mod není, je to blízko vanile. A je tam teda jenom ten jeden mod, takže na něm je pak možno předvést, jak ho použít ve hře, v které fázi, kterou věc z modu využít a dává vám to lepší přehled o tom, jak ten mod funguje, co se hodí, na co, v které fázi hry a podobně. Právě u Rotarycraftu je to docela důležité, protože ačkoliv má vlastní knihu, ve které je hodně vysvětleno, tak z ní nevyčtete ten postup, který máte začít. Tam už jsou popsané jenom jednotlivé bloky, co dělají, ale vlastně tu cestu si musíte najít. A zkoušel jsem to jenom s tou knížkou a nakonec jsem to vzdal a šel jsem se dívat na videa jiných, protože z té knihy se to fakt blbě dedukuje, co hrát. Takže něco o Rotarycraftu. Takže bude to série, kde bude jenom silné slovo, není tu jenom Rotarycraft. Vidíte například, že mám mapu, že mám in-game info XML, který mi zobrazuje v levé části ty statistiku, jako čas, světlo a FPSka. Takže nemám jako jenom jeden mod vyloženě, ale mám tam Rotarycraft plus pár nějakých takových těch pomocných typů, právě mapa, třízení inventáře, ten in-game info, samozřejmě nej, tu je tu Vaila, takové ty servisní mody. Rotarycraft samotný do hry nepřidává do světa žádné nové orečka, nové cokoliv. Jediné, co najdete ve světě, podle čeho byste poznali, že tam je Rotarycraft, je, že z trávy občas vypadnou semínka, jak se to jmenuje, flaxu, myslím, prostě na mazivo se pak využívají. To v sestřihu pravděpodobně na pozadí uvidíte, jak teda semínka vyskakují z trávy. Jinak nikde nic jiného, jenom ty semínka, pokud vím. A Rotarycraft je v podstatě velký technický mod, něco jako třeba Mechanism, Ender.io, Thermal Expansion, Buildcraft, takovýhle technický mod, který má podobné pokrytí jako tyhle ty mody, to znamená má nějaké zdroje energie, nějaké spotřebiče energie a má trubky mezi nimi, které je propojují a tu energii převádějí, případně trubky na dopravu itemů, na dopravu kapalin, to všechno má Rotarycraft svoje a má pokrytí, třeba teda má své vlastní množení oreček, má své vlastní napájené spawnery, svoje kostky, které zabíjejí potvory do mob trapky, má možnost pěstovat rostliny, pěstovat stromy, má svou kvory, má své lepší brnění, lepší zbraně, jo, všechno možné, široké pokrytí. Takže s tímhletím si budeme hrát,
A proč ho tak speciálně chci? Protože má zajímavý systém rozvodu té energie. Zatímco, když se zamyslím, asi všechny technické mody, které znám, mají něco, co generuje cosi jako elektřinu, kterou pak převádíte nějakými v uvozovkách dráty ke svým spotřebičům, případně máte baterie, které z toho můžete nabíjet a z nich to později pak zase používat, tak tady nerozvádíte energii takhle jednoduše elektricky. Ještě mi napadá pneumatika, kde vlastně se rozvádí tlakový vzduch. Ale máte tady zdrojem energie jsou různé motory. A výstupem z motoru je hřídel, která se otáčí. A vy máte k dispozici tu sílu hřídele, rotační, k tomu se pak ještě dostaneme. A tu rozvádíte dalšími hřídelemi, různými spojkami, rozdvojkami, máte tu převodovky, abyste převedli tu energii na vyšší nebo nižší energii a takové věci. A což je nepřesné, co jsem teď řekl, ale nevadí. A právě velké kouzlo spočívá v tom, že musíte přizpůsobovat své spotřebiče těm zdrojům, aby měli dostatek té energie, kterou toho typu energie rotační, kterou potřebují a takovéhle záležitosti. Takže bude příležitost si, myslím si, docela popovídat o fyzice, technice, o tom, jak funguje kroutivý moment a otáčky a charakteristiky motorů a takovéhle zábavky. Takže doufám, že to bude zajímavé pro vás. No a snad na závěr ještě organizačně, jak to budu hrát. Budu to hrát dost čítersky. Teď vidíte tu první hodinu, kde opravdu poctivě všecko sbírám poctivě a tak dále, ale předpokládám, že pokud ve hře bude třeba něco opravdu, co by trvalo hodiny, tak nebudu, záleží, třeba budu mít náladu, ale pravděpodobně nebudu mít náladu hodiny hrát za kamerou a někde těžit prostě suroviny nebo něco podobného. Takže v takových případech klidně předvedu a dám si přes kreativ, prostě si ty suroviny přiřadím. Ukážeme si přesně, jaké množství jsem si přiřadil, abyste měli představu, kolik to něco, co třeba budu stavět, vlastně potřebuje surovin. Takže po postavení pak odečteme, co mi zbylo a zjistíme, kolik to vlastně stálo v těch surovinách. Takže jo, cílem nebude nějak vás tady, to už se opakuju po milionté, že mým cílem není vás šokovat tím, jak dokážu 5 dní kopat non-stop a stavět obrovské paláce ručně, kostičku po kostičce a tak dále. To není mým cílem. Pokud bych chtěl někoho šokovat, tak by to bylo tím, že jsem ochoten 5 dní v kuse vysvětlovat, ale nejsem ochoten 5 dní v kuse stavět. Taky vy, co mě už znáte, tušíte, že nebudou žádné moc estetické budovy stát, pravděpodobně bude díra v zemi a tím to zhasne, takže na to se taky připravte. A to by asi bylo vše. Budu používat, myslím si, mám už představu, co chci stavět trošku některé, já jsem si to zahrál kousek, takže mám trošku představu toho začátku, kam to povede. Budou tam nějaké asi větší farmy na sugarcany a ty budou patrové a ty budu stavět na kameru asi přes MC Edit, že postavím teda jedno patro a pak si ho namnožím, ukážu vám, jak se to dělá případně, kdyby vás to zajímalo a jo, a takovéhle postupy budu používat. V podstatě cheating, protože smyslem je spíš vám ukázat tu hru, abyste získali trošku představu a pocit, v jakých fázích hry je co, k čemu použitelné, kolik surovin to vyžaduje a tak dále. Takže to je mým cílem, to vám sdělit. Tak jo, takže pojďme začít s prvním opravdovým Rotary Craftovým něčím. Tak, vítám vás v mé malé chaloupce, prozatímní díře v zemi. Tady bydlím,
Viděli jste asi, jak to vznikalo v předcházejícím sestřihu. Tady se jde dolů k těžbě všeho, tam jsem prostě kopal a kopal. A tohle je mé základní vybavení, takže furnejska, crafting table a tady je mé bohatství. Co na úvodní začátek vlastně je třeba? Je potřeba, kromě takových věcí jako dřevo, kobl, písek a klej, pozor, klej, je třeba hodně železa. Celý Rotary Craft je šíleně železný. Pořád na všechno potřebujete železo. Pak je potřeba trošku zlata. Já myslím, že možná vystačíme s jedním ingotem, uvidíme. A nějaký redstone, tak jenom trocha. Našel jsem i diamanty, takže mám do začátku i diamanty. Tady je vidět Canola Seeds Rotary Craft. To jsou ty semínka, co padají z trávy občas, náhodně, když ji rozbijete. A co tu ještě takového podstatného máme? To by mělo být, zatím mám uhlí. Uhlí docela bylo hodně. Jelikož vím teda, že bude potřeba spousta železa, tak jsem ošetřil, takže jediné zatím 3 ingoty železa, které jsem spotřeboval na Iron Pickaxe, kterým jsem těžil potom ten redstone a zlato a diamanty. Jinak všechno koblovýma nástrojema jedu. Trvalo to, zatím jsem odehrál asi hodinu 10 minut, takže tohle je stav po hodině hraní. A bylo to typicky vanilové hraní. Tam zatím žádný Rotary Craft, kromě toho, že občas byly semínka, tak vlastně Rotary Craft se toho nijak neúčastnil. No a dnes bude smyslem, cílem si pořídit množení oreček. Rotary Craft ho má podobně, jinak u sebe mám pár jenom drobností, ohura, gunpowder. Gunpowder taky se pak hodí, nebo možná se bude hodit hned, vidíte, gunpowder asi budete potřebovat, uvidíme, k tomu dojdem. Množení oreček. Rotary Craft ho dělá stejně jako jiné mody, totiž orečka rozemelete a potom s tím z nich získáte nějaký prach a ten pak vypálíte a máte ingoty. Podíváme se do knížky Rotary Craftiácké, nevím, dá se vycraftit případně takhle. A je v ní teda, tady jsou jednotlivé, tohle nejsou sekce, ono je to, jo je, aha, a teď se dívám, aha, to má nový vzhled dokonce. No to je blbost, to má nějaké všechny kostky stejné, ha, to je nějaká chyba. Aha, nemá všechny, co se děje, oni jsou různé, ale divné, to celé je nějaké poškozené. Podíváme se do Rotary Craftu, jak to ukazuje. Nej, aha, všechny kostky se zbláznily. Jo, všechny jsou stejné v podstatě. Tak to restartnu a uvidíme, něco se stalo. Problém vyřešen. Rada, netočte na apríla. Pan Rejka, autor Rotary Craftu, pravděpodobně, teda je určitě autorem Rotary Craftu, ale pravděpodobně na apríla, což je dnes, upravil ikonky, takže jsem si změnil datum v počítači, poté co jsem několik módů zkušebně zablokoval a několikrát restartoval a hledal, tak nakonec pomohlo změnit datum na jiné než 1.4., a už máme opravdové ikonky, zařízení vypadají tak, jak mají. Takže pokračujme. Knížka. Tady jsou kapitoly, základní info. Ono je to, no kapitoly, to jsou jednotlivé sekce, řekněme. Tady se dostanete úplně na začátek, kde můžete skákat. Tady jsou jo, 34 stránek a můžete skočit třeba, že chcete vidět engines, motory. A teď tu máte jednotlivé motory a každý motor má svůj popisek. Tady se dostaneme zase na ten úvod. Podobně, nebo se to dá tady tím plus minus proskákat v podstatě všechno. Všechny ty kapitoly vás posouvají, ale v každé té kapitole si ještě tady musíte poklikat každý ten prvek, pokud to chcete projít celé. Ale nás teď budou zajímat teda produkce. A než vůbec můžeme začít, tak potřebujeme si udělat worktable, ve kterém se vyrábí v podstatě všechno. Všechno. Tady to je krafták pro Rotary Craft. Jenomže ten obsahuje Hustla Steel Ingot. Hustla je myslím nějaké high strength, něco, je to prostě steel.
Takže aby jsme si vyrobili tenhle styl, tak potřebujeme Blast Furnace pro začátek. Tady se od ní dovíte co a jak a případně tady jsou pak ještě další informace o ní. Budeme potřebovat koul nebo případně kouk, tedy koks, a budeme potřebovat gunpowder a písek. Takže proto ten gunpowder musíte na začátku pokynožit pár creeperů. Takže stonebricky, jasně. Jak se dělá stonebrick? Jo, fakt to nevím. Myslím, že ze 4 vypálených... Ukaž? Neukaž? Jo, to je monster egg, kde je stonebrick opravdový. Tady ze 4 vypálených stonů jsou 4. Kolik jich tam bylo? Bylo jich tam 8, takže budu potřebovat 8, to je pěkné, to vychází hezky. Takže jedno uhlí a stačí půlka bohatě, 8 přepálit koblů. Abych si mohl postavit, co to stavíme, jo, Blast Furnace, aby se měli ten steel. Takže plus redstone si vemu. Takže 8 hladkého kamene vyrobeno. S něj teda vyrobíme 8, aha, já jsem tam dal jenom jednu, takhle, 8 stonebricků a obalíme jimi redstone a máme Blast Furnace. Nic drahého bych řekl. Fláknu jsem, podíváme se dovnitř. Takovéhle má rozhraní. Rotary Craft docela řeší i biomy a teploty v biomech. Takže díky tomu, že jsme v... Aha, já nemám biom zobrazený, já jsem si asi vypnul. Že jsme ve forestu, což je takový obyčejný evropský biom, tak tu je 24 stupňů. Tady to má nějaké recepty a my budeme chtít vyrábět tady ty ingoty. Vyrábí se tak, že dáte gunpowder, písek a uhlí nebo kouk. A tady vyplníte 1 až 9 ingotů. Čím víc těch ingotů tam dáte, tím větší šanci máte, že dostanete navíc ještě bonus ingot ve výsledku. Tady je potom, tohle jsou pravděpodobnosti, že vám to na jeden cyklus zničí tu danou surovinu. To znamená, na 100%, čili spolehlivě určitě, se spotřebuje jedno uhlí. Ale jenom na 3,6% se spotřebuje ten gunpowder, takže ten vám tam vydrží dlouho. Náhodně za nějakou dobu zmizí při nějaké té operaci, jo, ale ta pravděpodobnost jenom 3,6%. A písek ještě méně, ten má dokonce 0,2%, že zmizí, takže ten by měl vydržet hodně dlouho. A teď je tu bonus output no, čili nemáme žádný bonus. Ale když se podíváme na variantu, když tam dáme charcoal, tak si všimněte, že se ještě sníží pravděpodobnost, že přijdu od gunpowder o malinko z 3,6 na 3,2. A ještě by to mělo, myslím si, že to pak dává ten bonus. Tady je bonus yes. Jo, když tam dám coke. Jo, to byl charcoal. Aha, charcoal to trošku sníží, ale tady máme ještě cox a sledujte ty čísla, oni se ještě zmenší, skoro tady na polovinu, oba dva, takže ještě šetrnější k písku a gunpowderu to je. A navíc bonus output yes. Takže dostaneme ještě output za irony. Takže jak vyrobím coal? Vyrobím ho tak, že v té samé furnejce jo, přepečeme uhlí. Ještě je tu otázka, jak ji zahřát, tu pec, protože ona tady potřebuje teplotu. No a zahřejeme ji tak, že pod ní rozděláme oheň. Jenomže nekonečný oheň, na to by bylo třeba netherrack. Chacha, mi teď právě došlo, aby to tam mohlo volně hořet. Dá se ještě něco jiného zapálit trvale, aby to hořelo a nezmizelo? Asi ne, co? Asi bych tam musel dát ten netherrack. Takže do nedru a na to by to chtělo obsidian. Vlastně ne, kecám. Tam stačí, když to obklopíte lávou. Takže spíš půjde teda o lávu. Já to tu zase ještě zavřu. Lávu bych dal třeba dozadu za... Aha. Dozadu za tupec. A tím pádem budu potřebovat kbelík. Mám tady 2, potřeboval bych 3, takže ještě jeden iron si přepeču. Tak, pod videem ještě bude v komentářích odkaz, kdybyste si to chtěli zahrát jako modpack,
čili Rotary Craft plus tady všechny ty servisní, co mám kolem, tak jsem to zase hodil na Technic Launcher jako modpack. Měl by se jmenovat Rotary Klim a v odkazech teda bude, nebo pod videem v popisce bude odkaz na stažení toho modpacku. Co ještě bych vám dal k tomu k dispozici? Asi to by vám mělo stačit, modpack. Tak, už jsem dole, už skoro výška 15, 14, tak jsem tu a dejte mi lávu. Bylo jí tu všude spousta, byla s ní otrava, tak kde je? Tu například, OK. Jedna láva, jeden zombík. Oh, creeper, nedobře, ale potřebuju ten bouchne. Potřeboval bych ideálně ten jeho... Ejda, docela mi ubrali. Ten jeho gunpowder, no. Tak jdeme zpátky, možná. Jídla moc nemám, poslední dvě kuřata. Do toho zombík zhora, fíha. Kde se tu vzal? Někde mám špatně osvětleno. To je vůl. Takže znova, tady je start. Já jsem někde poměrně, jo, tam mám křížek. Já jsem někde poměrně blízko. Já se šoupnu k zombíkovi hned asi. Je tu? Už není. Se sbírám snad své věci přiměřeně. Snad to je vše. Mohlo by. Dobře. Potvora. Nemám žádné brnění, nic. Prostě snažil jsem se maximálně šetřit železo, že ty orečka zpracuju, až když budu mít právě množení oreček, násobení, abych neplýtval. Takže zatím šetřím maximálně železo. Tak. Takže uvnitř 24 stupňů. Luchnu tam kybel. Kybel. Šup. A máme 28.30 a stoupáme. Takže teď si tu vyrobím ten kouk. To znamená, vyskládám to jenom tím uhlím, ale musím počkat, až to dosáhne 400 stupňů. Takže budeme zahřívat. Docela se vyplatí asi bydlet zhruba na úrovni vody, čili výška 63-64, protože když bydlíte ve větší výšce, tak tam je větší zima. Ono to i podle výšky má teplotu a pak je horší, těžší roztopit ty věci na vysokou teplotu třeba. Jsou tam pak fermentry třeba, které fermentují věci a ty potřebují nějaký rozsah teplot a tak. Další varianta je zakopat se pod zem. Tady na povrchu, když jste, tak dokonce i slunce má vliv a ovlivňuje teplotu. Když na to svítí slunce, tak to má vyšší a když je noc, tak to má nižší, což pod zemí už se neděje a tam záleží přesně podle hloubky, si můžete zakopat přesně do takové hloubky, abyste měli teplotu, jakou potřebujete. Teplota pod zemí se zvyšuje, čím níž jdete, tím větší teplota. Takže pro některé věci, které potřebují konkrétní teplotu, musíte počkat, teda musíte se zakopat na přesné místo třeba. Nebo si najít biom, kde je taková teplota přesně. Máme 400 stupňů, ještě to dále stoupá a uhlí se nám převádí. Takže pojďme, udělej mi z toho kouk. Jo, a mám 9 kouků. A potřebuju teda ještě gunpowder a písek, tam byl. A taky teplotu 600, myslím, takže gunpowder byl dole, písek byl nahoře, uprostřed byl kouk a jo, ale ono se to vyskládává ingotama vlastně, jo, takže já si stejně potřebuji vyrobit 9 ingotů, to je blbý, protože to je zrovna blbé číslo, protože se dělá 8 z jednoho uhlí, jedním uhlím udělám 8 ingotů. To je blbý. Tak hol budem plýtvat. Hoří nám tenhle ten, protože je blízko lávy. Takže ho pak přesunu. Bude 9? Mohlo by ne.
nebo ne? Jo, dej to. A 9. Super, akorát. Tak tady to dáme jinam. No. Tady je moc horko. Takže dáme ho tady. Mám 9. Tady to ještě nemá 600 stupňů, takže když to tady teď vyskládám, tak se ještě nic neděje, protože recept vyžaduje 600. Vyžaduje to i s tím kouk, jasně, ze vším. Co se tu ještě dá dělat? Potom se tu dá z bedrock, tady se dá totiž těžit bedrock pomocí speciálních strojů a vyrábět bedrockové suroviny. Pak jsou tu bedrock jetpack a bedrock chestplate a tak dále. Bedrock je tu důležitá surovina. Tohle jsou zbytky železa, které se dají přetavit zase zpátky. Koks, dá se udělat silikon ze písku, ale musíte mít aluminium powder. A tady se dá dělat ještě lepší, už mi ho vyrobil. A nezískali jsme žádný bonus, teda vyrobili jich 9, jo, v tomhle případě teda žádný bonus se neděl. Písek zůstal, gunpowder zůstal a jeden koalkouk to spotřebovalo na těch 9 teda steel ingotů. Takže máme teďka steel ingoty. Co my chceme, je vyrobit si, teda máme production, jo, chceme ještě work table stejně. Takže 2 ingoty, budu potřebovat bricky a stone slaby. Jak se to jmenuje? Ještě jednou. Tady. Work table. Ne, takhle. Takže work table, jak se dělají bricky? Ze 4 bricků a brick se vypálí, jasně. A tohle se dělá ze 3 hladkých. A ještě crafting table. Takže budu potřebovat vypálit nějaké jíly. 6 slabů a měl bych mít vše. Super, tak. Fifi, work table. Ten snad hořet nebude, vypadá, že je z cihel. Takhle funguje. Tady je k němu info, bývá v těch, tady zatím žádné, tady je taky, jo. To vás hodí do té knížky, v podstatě na tu, nemusíte mít tu knihu u sebe, nemusíte mít vyrobenou nic, ale když máte nějaké to zařízení, tak v něm bývá tahle záložka a ta vás hodí vždycky na příslušné heslo v té knize. Takže work table, v něm se kraftí a tak dále. No a takže to máme, to jsou dvě základní, co potřebujete. Musíte začít blast furnacem, protože potřebujete ten hsla steel a když máte hsla steel, tak vyrobíte work table a díky tomu, že máte už work table, tak můžete pracovat vyrábět věci z Rotary Craftu. Jinak tady vidíte, že to dosáhlo 624 stupňů. 24 stupňů má tady ten biom, plus 600 stupňů to rozehřálo ta láva. Takže kdybych to postavil třeba na poušti, kde bude vyšší teplota přirozená od biomu, tak tam bude třeba, já nevím, 635, nevím kolik je na poušti, ale bude tam ta teplota pouště k tomu navíc. No a teď teda chceme, říkali jsme dvojnásobení oreček. Což vyžaduje najít, a ten tu není, tady je grinder. Grinder se dělá hustla steel ingoty, najdem si ho zase takhle ještě. A na něj je potřeba v podstatě jenom hafoté oceli. Base panel ze 3 ingotů, 3 base panely. Tady ty kolečka zase steel, všude steel, všecko je to hromada steelu. Jo, takže teď budu potřebovat hromadu steelu. Což znamená, že budu potřebovat hromadu železných ingotů, které tu nacpu. Takže si teď přetavím další irony. Dáme tady 2. Tím jich budu mít 16. 3x8, 24. 24 děleno 9, to nejde. 4x8 je 32, to taky nejde. 5x8 je 40, to taky nejde. No, není to moc dělitelné, dobře. Dám tam ještě takhle a vyrobím si teda hafo. Budu teda potřebovat hafo ironu, abych si ho převedl na hafo stýlu. Jasně, dobře. Jestli jsem dobře počítal, tak na ten grinder budu potřebovat 18 ingotů stýlu. Takže uvidíme, kolik to bude ingotů železa, protože by mělo občas se mi stát, že dostanu více než 9. Právě díky těm bonus výsledkům.
12, no výborně. 12 plus 7, 19, tak to by mohlo být. Hele, už mám dostatek dokonce. Dobře. Takže worktable. A ne ve worktable. Tohle jsou v podstatě základní součástky, ze kterých se staví většina věcí potom dále. Takže pořád budete potřebovat ty base panely, pořád budete potřebovat tady ty kolečka a tak dále. A ty se vyrábí, jelikož nejsou už podle ikonky se dělají, jo, ten grinder se dělá ve worktable, ale třeba tyhle ty se dělají v obyčejném krafťáku. Takže pojďme si udělat tady ty suroviny. To znamená, base panel jsou 3 ingoty a máte 3 base panely, takže to se akorát hodí. Pak tu máme to ozubené kolečko, které hodí 3 kolečka, takže to se taky šikovně hodí. Protože tady máme ty 3 kolečka, z nich jedno zůstalo, to je to kolečko, ale ty 2 krajní jsou SO, čili pila, a ty jsou kolečko obložené ještě 4 ingoty. Takže ze 2 koleček si uděláme ty pily. Jo, jedno, druhé, tak, to máme ty kolečka a nezbylo nic, máme všechno kolečka, 3 a potřebujeme 2 ingoty, 3 nám zbyly, super. Takže teď klik, šup. Jo, a mám grinder. Dělá to takové divné zvuky. Postavíme si grinder. Tohle je teda mlýnek, když se do něj podíváme, vyžaduje nějaký lubrikant, tady má nějaké vstupy, energie, rychlost a tork. Tady se můžeme podívat na jeho popisku a můžete si ho přečíst. Tak. A když se podíváme tady na jeho parametry, na dalším, většina těch strojů to takhle má, že na dalším okýnku jsou jejich parametry. A tady jsou 2 parametry, které vyžaduje. Vyžadovaný power, čili vyžadovaná energie, 4096 W, 4 kW. A vyžadovaný tork. Tork je český kroutivý moment, točivý moment, kroutící moment, tady tyhle názvy se pro něj používají. A vidíme, že bude potřebovat 128 Nm. Zatím to budou pro nás jenom čísla. Každý ten zdroj energie, případně tady tohle je spotřebič energie, že jo, tohle je mlýn na drtička, tak každý ten zdroj energie má 2 parametry. Když se podíváme do knížky, na nějaký engine. Řekněme třeba elektrický engine. Tady se můžeme podívat na jeho parametry. Tenhle engine produkuje 1024 W, podle mě se tím myslí, nebo teda ano, 1,024 kW, takže 1024 W. A produkuje ho tak, že tohle jsou otáčky, speed jsou otáčky, 256 radiánů za sekundu. Pokud nevíte, co jsou radiány, neřešte, prostě má to nějaké otáčky. Neznamená to, že to je 256 otáček za sekundu, je to míň ve skutečnosti, protože radián je zvláštní jednotka, ale jsou to nějaké otáčky té hřídele. Máme motor, takže z něho trčí hřídel a ta hřídel se otáčí těmito otáčkami. A zároveň je tu zase ten točivý moment, kroutivý moment. Já asi budu říkat tork, protože to je kratší, ale česky je to, jak říkám, kroutící moment. A ten má 4 Nm. Vždycky ten tork krát speed vám dá power, čili 256 krát 4 je 1024. Jo, takže podstatné jsou ty 2 parametry. Ten power, ten už spočítáte z těch 2, ten je vlastně napevno daný těmi 2 hodnotami. Ale různé ty zdroje mají různý tork a různý speed, který poskytují na té hřídeli. Jo, různé otáčky a různý kroutivý moment. Kroutící moment je vlastně vyjadřuje sílu. Tady je jeden radián ukázaný, takže potřebujete, to je 6, 2π radiánů je celé dokola, čili 6,28 radiánů za sekundu je vlastně jedna otáčka za sekundu po našem, protože 6,28 radiánů je dokola kolem kruhu. Jo, to, pokud byste to tak chtěli řešit, jeden radián je ve skutečnosti 9,5 otáčky za minutu, jeden radián za sekundu. To je celkem vedlejší, ale nás zajímá fyzika. Tady je nakreslený ten točivý moment. Máte něco, třeba představte si, že utahujete nebo povolujete šroub a máte klíč. Tohle je ten šroub a tohle je ta páka, nasadili jste na něj klíč, kterým to
povolujete. A tohle je ta páka, kterou otáčíte tím šroubem. Vy působíte silou na klíč, klíč je jakoby ta modrá linka, je ten náš klíč, montážní klíč, myslíme, jo, klíč na povolování šroubků a matek. Takže vy nakonec toho klíče působíte nějakou silou a to způsobí, že na té matce vzniká kroutivý moment. To znamená něco, co se jí snaží kroutit, otáčet s ní a otáčí to s ní nějakou silou. Ta síla je daná délkou toho klíče a silou, kterou na ten konec působíte. Čím delší klíč a čím větší síla, tak tím větší je ten kroutivý moment potom uprostřed. Jo? Zároveň opačně, když tohle je, že my působíme na ten šroubek silou. Když je to motor, tak opačně, kdybyste měli hřídel motoru a na tu hřídel nasadili nějakou takovouhle páku, tak na konci té páky bude ta síla, která odpovídá tomu kroutivému momentu. Síla se vyjadřuje v newtonech, takže když má něco třeba 10 Nm, tak to znamená, že kdybyste na tu hřídel navařili metr dlouhou takovouhle páku, tak na konci té páky, když ten motor bude pracovat, tak bude vytvářet sílu 10 Nm. To nám zatím nic moc neřekne, jestli bude čas, tak si to ještě víc pak rozebereme. Ale je to v podstatě teda síla té hřídela, jak silně se otáčí. Kdybyste ji chtěli chytit do ruky a zastavit ten motor, tak musíte mít větší sílu, než je ten kroutivý moment, abyste ho byli schopni překonat. Pokud má větší sílu ten kroutivý moment, tak vám se z té ruky vytrhne a neudržíte ho, nezastavíte ho. Takže máme různé zdroje energie a máme různé spotřebiče. A teďka ty spotřebiče to mají často tak, jdeme na začátek, jo. Když se podíváme teda na ten, jo, musím dál, na ten náš grinder, tak se dozvíme, že on vyžaduje energii 4 kW a vyžaduje tork 128 Nm. Nevyžaduje rychlost. Všimněte si, že tu není rychlost, takže my potřebujeme minimální tork 128 Nm a minimální energii 4 kW. Což je, když to vynásobím, to bude nějakých typuju 8 bude 1000, takže 4x8 32. Jo, říkali jsme, že power je torque krát speed. Takže jelikož power je 4096 a torque je 128, tak speed musí být 32. 32x 128 je 4096. Takže minimální, pokud budu mít tork něco, co má tork 128 Nm a potřebuju z toho dostat ty 4 kW, tak vím, že potřebuju k těm 128 Nm ještě 32 otáček. Jo? Když se podíváme, takže 4 kW 120, takže potřebujeme 128 Nm a 32 otáček. Zatím to bude zmatené, nevadí, ono se to časem trochu utřepe. Když se podíváme na motory, tak je tu steam engine, který produkuje 32 Nm, to není ono, ale speed má 512 a produkuje 16 kW, takže produkuje 4x víc energie, než my potřebujeme. Takže ten by měl stačit. Ten DC motor je málo, ten má jenom 1 kW. A my potřebujeme 4 kW na tu drtičku, takže ten by nám nestačil. Zároveň víme, že power je speed krát torque. Takže když se podíváme na steam engine, víme, že teda ten nám dává dostatek energie, a to nám stačí, protože tu jsou zařízení, kterými můžeme kterými můžeme vlastně měnit ty radiány a ten torque, ten speed a torque, ale zůstane power. Máme tu převodovky. Převodovka umí zvětšit nebo zmenšit tork a uměrně tomu zase zvětšit nebo zmenšit speed, protože energii nemůžete vyrábět z ničeho. Takže když z motoru vám jde 16 kW a při 512 otáčkách a vy potřebujete pohánět něco, co má třeba vyžaduje vyšší otáčky, tak vy můžete pomocí převodovky třeba zdvojnásobit otáčky. Pak vám z toho půjde 1024 radiánů, ale pořád ten motor vyrábí 16 kW. Což znamená, aby vám to sedělo, tak vám s dvojnásobením těch otáček musí klesnout na polovinu tork, aby pořád to krát to dávalo tohle. Jo? Když 32x 512 je 16384, tak když tu dáme 1024 místo 512, tak to musíme násobit 16, aby nám zase vyšlo stejné číslo. Takže převodovka funguje tak, že vždycky jednu tu věc zvýší a tu druhou věc uměrně tomu sníží. Takže záleží, co chcete dosáhnout. Každopádně my víme, že teda chceme
že chceme Steam Engine. Ten už potřebuje zlato, na to jsme potřebovali to zlato, a jinak tohle všechno zase spousta stýlu akorát. A tři kobly. Takže jak jsme na tom, tady máme zase nějaký iron, takže si ho převedeme na steel, 9 kousků z toho. Ještě mi jich 6 bylo, jeden steel. Jmenuje se to Steam Engine. No tak, takhle. A víme, 2 base panely, kondenzer, jo, přibyde sklo. Zase to je všechno steel, ale teď jsou tu liquid pipy. To jsou vlastně trubky na kapaliny a dělají se zase tak, že potřebujete steel a sklo. Takže opět hromada steelů. Máme ho 9, takže bonus se tentokrát nekonal. Řekněme, že bych si teda chtěl udělat ten, jo, já nemám sklo, takže budu muset vyrobit nějaké sklo. Uhlí, sklo, 4 budu potřebovat, no jich vyrábí 16 a potřebuju 6 aspoň stýlu, dobře, to půjde. Tady je impeller, což je naše známé kolečko, ale obložené zase stýl ingoty. Tady ukazuje tin, ale to je jenom pro jiné, tady tin není, neměl by tu být tin vlastně, protože tu nemáme žádný mod, který by tin přidal. Samotný do tady kravu nepřidává, to je právě pro případ, že máte další mody, tak můžete využít i tin. A tyčka je jednoduše 3, jasně, tak 3 zvládnu, uděláme si 3 tyčky, zase bude do zásoby. Pak taky budu potřebovat teda tady ty panely a už nemám na udělání té vrtule, dobře. Tady zatím nic, protože nemám železo, takže to bude teď chvíli trvat, mezi tím si můžu, nemůžu, nemám zase steel. Takže všechno visí na steelu a na rychlosti, za jakou se vyrábí. Mám další steel, takže teď si můžu vyrobit ty trubky. Nemůžu. Jak to bylo? Jo, ve worktable musím. Takže ty už se vyrábějí jinde, ty se vyrábějí zde. OK. Takže tady máme 16 skleněných trubek, ke kterým potřebuji 5 stýlů a dostanu 2 ty kondenzery. 5 stýlů, jo, mám. A v čem se to? Dělá se to tady? Nedělá. Půjde to tady? Nepůjde. Musím sem. Šup, šup. Takže mám 2 kondenzery. A zase mi došel víceméně stýl. Ještě jeden, aby jich bylo 9. To mám. Ještě budu potřebovat ty vrtulky teďka. Zatím se moc nedařilo s bonusovýma, zase bylo jenom 9 těch stýlů. Mám tu kouk, jo, mám. Co tentokrát? 16, pěkné. Ta pravděpodobnost, že dostanete bonus, je uměrná tomu, jak moc zaplníte. Snažte se mít vždycky všech 9 plných těch slotů, pak je největší šance na bonus. No, teď to vypadá nadějně. Takže zase tradičně vrtulku. Tak to. A co tam bylo? Jo, to všechno, jo, zlato potom ještě. A impeller je vrtulka plus 4. Dobrý, tak to snad mám. Zlato 4. Uděláme to tak, že ho tam vrazíme mu uhlí a ještě pak rychle vyměním za iron. Série pojede, dokud mě bude bavit, takže za nic neručím, jestli jak dlouho to vydrží a kolik z toho bude dílů. Uvidíme, jak to půjde. Tak, poslední, šup, tam rychle železo, jo, ono nezačne, dobré, tak, teď bych mohl mít všechno, kobl mám u sebe, asi jo, tak, a máme Steam Engine, jupí, kde to budu stavět, přemýšlím, asi venku, tady na té plošině zatím, takže tohle vykopu. Rotary Craft všechno jde vykopávat, nic se nerozbíjí, všechno je klidu, dokonce často i s tím, co je uvnitř, že tam zůstanou různé věci, které máte uvnitř.
Zkusíme to zatím rozmístit nějak takto. Takže tady budeme mít grinder. To zelené je vždycky vstup. Jo, takže z téhle strany bude být napájen. Tady bude motor, tady má zase výstup, to červené je otočený blbě. Si budu muset udělat nástroje, které pak otáčí. A mezi nimi bude redukce toho výkonu, protože víme, že Steam Engine, jak jsme se dívali, jo, produkuje těch 16 kW, což je fajn, ale nemá dostatečný tork. My na tohleto potřebujeme tork 128 a z tohohle nám leze tork 32, takže mi bude muset násobit 4, aby jsme dostali 128, tím se nám 4x i zpomalí speed, jo, 4x se zvýší tork a 4x se zpomalí speed. Výsledek bude pořád těch 16 kW, protože to krát to bude pořád těch 16 384, ale budou to jiná čísla. To je důležitý poznatek, že vás vlastně většinou zajímá akorát ten power, protože ten tork a speed si dokážete pomocí těch převodovek z toho udělat, jaký potřebujete. Teda v rámci tom, že pořád musí ale platit, že ten tork krát speed vždycky dávají ten power zpátky, takže nemůžete libovolně, nemůžu tu mít 512 krát 64, protože to by dávalo 32 000, jo, vždycky to musí úměrně, proto jeden se zvyšuje a druhý automaticky hned zase snižuje zároveň. Takže to bychom měli a budeme teda potřebovat tu převodovku. Podíváme se na převodovky. To je totiž gearbox. Nám zatím stačí dřevěný, aby jsme ušetřili. Říkali jsme, že 4:1, potřebujeme to 4, jo, násobit 4, máme 32 Nm a potřebujeme 128, což je krát 4, takže to bude gearbox, který je 4:1. Dělá se jenom ze dřeva a dřevěných koleček, které se dělají z koleček. Podle toho, jaký převod chcete, je tu 2:1, 4:1, 8:1 a 16:1. A jsou ve verzích dřevo, stone, steel, diamond, bedrock a zase dřevo, jo, všechny čtyři varianty. Takže krát 2, krát 4, krát 8, krát 16. Čím větší číslo násobíte, tím více těch koleček potřebujete. Když se podíváme na dvojnásobný gearbox, tak ten má zase dřevěnou lodičku vlastně a v ní je, jo, gear unit, který se skládá ze dvou koleček a tyček. Ten 4x už je... Tady je 4x gear unit, tady se skládá nikoli ze dvou, ale ze dvou dvojitých, takže potřebujete celkem 4 už ty kolečka a tak dále se to násobí, jo, dál a dál. Takže vyrobíme si gear, aby jsme měli převod dřevěný. Co tu dělám ještě? Tady mám 3 železa, to je zatím málo, potřeboval bych 9. Tady nic, dobře, takže jdeme vyrábět ty gíry všechny možné. Kolečka, já mám málo dřeva, tak já to převedu všechno. Převedu tady. Takže kolečka budu potřebovat 4. Ježiš, to nejde vyndat, jo, protože je 64. Budu potřebovat nějaké tyčky. Aha. Jo, tak, no nic, neva. 8 bude asi málo. Tak, ne, netrefil. Kolečka, dvojkolečka jsou ze dvou koleček a dvou tyček. Jo, a budu potřebovat 2, vyšlo to, super. Takže tak, tak, a nemám, mám tyčky, super. Takže mám i ten unit. A teď to teda zasadíme, jo, to už se musí zase tady, protože to už je výsledný, to nejsou součástky, ale... A proč ne? 4x, jo, on asi neumí to dřevo. Dobře, tak tady máš 4x a tady máš ten typ dřeva, mu asi neseděl. Tak a máme, jo, gearbox dřevěný. Poškození 0. Dřevěný gearbox, různé ty materiály samozřejmě mají různé vlastnosti. Tou hlavní je to, že dokáží přenášet různou energii. Dřevěný je limitovaný, že přenesete maximálně tolik a tolik. Když to je víc, tak ho to zničí. Až po ty diamantové a případně bedrockové, které přenášejí ty největší výkony. A taky se liší tím, jestli potřebují mazání a chlazení. Dřevěný gearbox nepotřebuje mazání, a to je dost velká výhoda na začátku, ale potřebuje chlazení. On se zahřívá během toho, jak pracuje. A na chlazení tu máme asi cooler. Jo, cooling fin. Ten se dělá ze 3 base panelů a 6 shaft unitů. To znamená, budu potřebovat 6 těch stýlů, abych měl 6 tady těch a budu potřebovat 3, takže 9 stýlů a dostanu 3 ty chladiče.
Mám přesně, super. Ten se bude vyrábět asi tady, jo. Akorát já nemám ty, samozřejmě ty součástky. Takže si budu muset vyrobit tyčky a ta věc. Takže tohleto. A potom 6 tyček. Sice já tu dva mám, ale dobrý. Tak. A teď by mi to mělo dovolit vyrobit 3 chladiče. Dobrý, máme chladiče a máme teda gearbox. Tak. Můžeme to tam zanést pro ukázku. Noc, to bude trošku, ano, už tu jeden, ještě někdo. Ne, zdá se, že dobrý. Takže tady bude gearbox, zase bude zatím špatně otočený, ale to si opak otočíme, jak bude potřeba. A na něm bude chladič. Takhle to bude vypadat. Mně dojde meč, aha. Samozřejmě, že si pozve kámoše. Si zvětším zoom, nezvětším. Zvětším, to je moc. Minus. Kde je minus? Tady, tak. Ještě jde někdo, že? Kde jdeš? Tu jdeš. Tak by mi stejně bouchal na dveře asi, kdybych utek. Tak. Dobrý, XPčka si tu vemu a do toho jdeš, no co víc si přát. Tak, dlouhý díl, počáteční. Takže to jsem tam umístil. A nebo nebudem dělat dlouhý díl a necháme si to na příště. Protože teď máme teda parní motor. A parní motor potřebuje vodu a teplotu. Právě mi došlo, že teplotu potřebuje, bude muset do nedru ještě, protože potřebujeme nedrak, aby jsme pod ním zapálili nedrak a tím ho zahřívali. A budeme potřebovat ještě další motory a čerpadlo, abychom čerpali vodu do toho steam engineu. Takže to si necháme na příště a to by bylo pro dnešek vše. Mějte se!